A já jsem Maki a vítám se dalšího videa. Dneska tady mám po hodně dlouhé době The Sims 4 a ohledně toho, že vlastně teďka nedávno vyšel nový balíček a já jsem to ještě teda jako nehrála vůbec. Vím, co tam jako asi přibližně je, ptala jsem se sestry, protože se to brutálně chtěla a já jsem si to stahovala až dneska. Udělala jsem si na začátek vlastně siminku právě do tohoto stylu, takže má nový vlasy, právě z toho balíčku i oblečení a tak. Máme tady nový město. Ach, úplně jsem se trošku bála, že se sem nebudu moc nastěhovat rovnou do nějakého baráku, který je rovnou jakoby postavený a tak, protože všechno to tady bylo drahý, jo. Ale naštěstí je tady jenom jeden jediný a myslím si, že pro mě to bude jako ideální. Kouknem pak, je tady nová aspirace a tak, ale nejdřív se kouknem, jak to u nás vypadá. Co jsem svý simince tady dala, tak jsem dala, že je to jako vegetariánka, protože jsme na farmě, tak proč ne, že jo? Nadšenkyně do zvířat, to je něco novýho, takže co jsem hned tak jako viděla, když jsem to tam dala, takže úplně miluje všechny zvířata, takže jako i kočky a pejsky a obecně tyhle ty zvířátka a pak jsem si dala jako zelená ďáblice, protože jsme jakoby v přírodě. Jako vypadá to moc hezky, já jsem dřív kouknu teda obecně na celý vrak. Co se mi jako líbilo obecně, když jsem viděla v tom městě, tak byly tyhle ty střechy. Ty jsou prostě boží. Nevím, komu se to líbí, ale mě jo. Baráček, myslím si, že to máme i hezky zařízení, kuchynka. O, my tady možná máme i nový kuchyňský věci, nebo tak. Ok, já bych to možná i takhle nechala, protože fakt to vypadá moc hezky i obecně ta krajina tady, když se podíváme, jsme takovým, na takovém paloučku, což je jako fajn, že jsme takový, jak to říct, odstrčený od těch lidí, takže to se mi moc velice líbí. Absolutně nevím. Jo, my si tady můžeme pojmenovat přístřešek pro zvířata, to asi dělat nebudem. Můžeme si teda tady koupit zvířata jak sem, tak řekla bych, že ano, pojmenovat kurník. Můžeme tady mít teda, ježišmarja, bežová lama, bílá lama, farmář, jo, flekatá kráva, alias stračena, pokud to někdo nevíte, a hnědá kráva. Ok. Možná si to pořídím všechno, vím, že to možná na mě, nebo ne, vždycky si od každého, nejdřív zkusím jenom jednu krávu, protože, jak to říct, nejdřív to zkusíme, jak se o to dokážu postarat a pak se když tak pořídíme úplně další věci. Samozřejmě kuřata si tady pořídím, jasný, hnědý kohout, hnědá slepice, bílý kohout, bílá slepice a mladá slepice. Ty si necháme, kuřátka si nebudem dávat, to já bych chtěla nějak jako vypěstovat asi, jo, chovat, nebo jo, prostě chápeme se. A možná bych zkusila dát bílýho kohouta s hnědou slepicí, jestli záleží na tom. Aha, my nemáme prachy. Dobře, teďka jste nic neviděli, nebo teďka nic neuvidíte, vidět to tam nebude, ale givneme si prachy. Záhadně jsme teda trochu bohatší, než jsme byli, ale to jste neviděli, takže v pohodě. Jsem v pohodě. Ok, si přistupnila recept. Ohožišmara, kráva nám teda vyběhla a slepice nám jdou krásně taky. Pojena přístřeček, akce, obchodovat, vyrobit pamlsek pro zvířata u ledničky, ok. A můžeme i vylepšovat, to je dobrý. Rovnou šla ke krávě, ok. A my tady teda máme nějaký krmivo nebo tak. Jo, my budeme i zřebalcovat, tak to si stopneme, protože nakrmit flekatou krávu, proč se jmenuje flekatá kráva, jo? No, nevadí. Dát pamlsek, rozjímat nad etikou simiskovských soubojů, pojmenovat flekotou krávu, to bychom si pak mohli teda pojmenovat socializovat se. Ježíš, tady to je hodně. Lásky plně obejmout, ježíš, jak to vypadá. Vůbec nikam nechoď, hezký obejmy. Jezus, no tak to je kouzelný. Tohle to asi většinou moc neuděláte v přírodě, jakoby když ty krávy nemají takový jako vztah s těma lidma. Já si myslím, že by vás možná nakopla, jo. Nebo spíš možná utekla. Jak se kraví na parketu? O můj bože, ty nikam nechoď, ty tady budeš nejdřív mám ukazovat, jak se tady, jak krávy tváří mléko. Zeptat se, jak krávy vytváří mléko, to by mi vypadá to, že si mi dostává. Že má volbě tancování. Ne, nemáme rádi tancování. Mě by zajímalo, jak mi kráva může říct, že jak se dělá mléko. Jak mi kráva může se krát povědět? Víte to, já teda ne. Ok, zatím to vypadá moc hezky. A očividně i kráva má, jak to říct,
Jakože vypadá jako šťastně, teďka tam poskakovala, jo, to bylo dost divný. Jinak by mě zajímalo, jestli tady můžou být telátka, ale řekla bych, že asi možná ne, protože vypadá to, že tam vždycky budou jako krávy, jakože holky. Dát pamlsek, já žádný pamlsky nemám, ale kde to bylo? Umít fleka poslat zvíře dovnitř. Umít, mě zajímá, nikam týpko nechodí, ježišmarja, čučte na to, jak ta slepice tady chrápe. To je dobrý. Jo, aha, oni tam přímo ukazují, že hygiena, hlad, pozornost, sklizen v 6 hodin ráno. Ježišmarja, mladá dospělá, okej. Okay. Já s nima to má taky. A my už, jo, my takhle, jakoby ne, že myjeme, ale jakoby, kdyby se měli koně, tak hřebelcujeme, nevím, jak se to říká u krávy, jo. Tam to většinou dělají, ne, nedělají, to je jedno, nebudu nad tím nakrmit flekatou krávu, co jí budeš dávat? To je jako vykouzlíš, jako z ničeho nic jí nakrmíš, jo, ty, joha, ty jsi něco vytáhla z kapsy, okej. Okay. Mě by zajímalo, ohledně toho, vyrobit pamlsek u lednice. Libovolné ovoce nebo zeleninu, takže my budeme muset i pěstovat, což máme rádi, že jo? Já ráda pěstuju, takže určitě si koupím semínka a jdu někde vytvořit nějakou farmičku ohledně jídla a tak. Teďka, jak jsem se tady jako šla podívat ohledně semínek, já jsem tady narazila, asi tady přidali, vždycky tady byla tahle hlína s tím stromem. A tady máme i něco mezi tím, a tady jsou efekty, takže se to ne, efekty jezírka. Máme tady půlce, vášky, komáry, světlušky, máme tady i kachny, pan z Kačerova, okay. Labutě, a mám tady i aligátora, to jako si musím dělat jako fakt jako jezírko, a jako to mě taky zajímá, to bych taky mohla někdy udělat, ale necháme si to někdy na jindy, já jdu udělat teda ty semínka, protože chceme pěstovat. Oh, tady máme rovnou udělaný teda přístřešek pro zvířata, to máme my tady, i ten kurníček, zahradní drn do země? O, tak to si jdu přečíst, protože absolutně nemám šajna, co to je. Jasný, to je něco v podobě, když my vlastně zasazujeme rostliny do květináčů nebo truhlíků a pak klasicky do země, tak tohle je jakoby, jak to říct, záhonek, jakoby když si děláte třeba, nevím, na chatě nebo u babičky máte záhonky s rajčatama, s paprikama, tak něco takového, hezky to je i takhle jako vyoraný. Takže to si sem určitě dám. To se mi moc líbí, takže je, to už jsem trošku švihla vedle. Takhle před tou zahrádkou nebo před svojí, svým barákem to tady bude mít. Koukám, že tady jsou i nový jakoby kola. Vlastně na těch můžete jezdit do města nebo tak. A mám tady i nějaký piknukový košíky. Ty si tam teda dávat nebudu. Pak je tady i nový svatební oblouk a zahrádkářství muchl zadkový. OK, to zní fakt divně. To dělat teda teďka taky určitě nebudu. Dám si sem teda pár rostlin, rovnou to, já vím, mohla bych si to objednat jako přes počítač. Ale nemám tady počítač, takže by to bylo zase na dlouho. Teďka si říkám, jestli to vždycky budu dávat jakoby po jednom, jako většinou jsem zvykla, anebo po dvou. Možná si to tady vždycky dám po dvou, jako že vždycky budu mít v tom zámku jenom dvě věci, než abych tam měla jakoby vždycky po jednom. Ale co se týče stromů, tak ty hezky nechám asi tady po straně, že je nebudu dávat sem, protože by mi to tam asi dost překáželo ve výhledu, což nechci. Dám si na začátek jenom teďka řekněme tři druhy rostlin, nebo dvě zeleniny a jeden strom. Myslím si, že mi to jako takhle pro začátek bude hezky stačit. A chtěla bych si to asi udělat jako nějak synchronizovaně, že bych, aby mi to tady ledilo jako fakt jenom zelenina. A ne jako by kytky mezi tím a tak, různý bylinky, to zase bychom dali někam jinam. To bych ale musela dřív vymyslet, nebo po případě bychom se teda přestěhovali do něčeho většího. Určitě jdu vyrobit ten pamlsek. Jestli to je vždycky jako jeden pamlsek daný, anebo jestli jich je víc. A vypadá to jako, že my ho můžeme dělat jako pozitivně poslední vztahu zvířat. Jasný. Vždycky větší množství. Rovnou uděláme větší množství, ať se s tím neserem. A toho prostě máme víc. A budeš to dělat klasicky, bych řekla, jako když děláš salát.
Vaříš salát nebo děláš pamlsek? Děláš pamlsek, OK. Vypadá to, jako kdyby teďka dělala ten zahradní salát, co většinou mají třeba k večeři, že jo? Takže máme 8 míst. OK, tak to je dobrý. Dá se to i takhle jako položit? Jo, takový malinký, OK. Dobře, necháme si to u sebe. Já jsem si to ani nevšimla, ono to tady je takhle daný. Vidíte, to mě ani tak tady, no vidíte, tak aspoň máme asi víc míst, tak kam něco můžeme dávat, ani jsem si toho nevšimla, trošku to tam bylo jako, jak to říct, zakrytý. Jo, my můžeme i v přístřešku čistit, jasný, obchodovat. Maso, simleony, přísada a úroda, palmasky pro zvířata, přísada a úroda, to mě zajímá, co to je. Běžecky za krávou. Opravdu chcete toto zvíře vyměnit za přísady? To tak se ne... Ježíš, ne, nechci svoji krávu prodávat. Ježíš, Maria, opravdu ne. Tak zkusíme něco jiného obchodovat. Simulány, jo, to bychom podle mě prodali. A maso bych taky... Vždycky teda, jasný. Vždycky teda krávu. Za maso ji určitě vyměňovat. Nebudu to určitě, nebudu chtít. Jdem se vrhnout tady na kuřátka. Očividně, jakoby slepic můžeme mít mnohem víc, protože když si všimnete, tak máme tady koupit kuřata. Jo, my tady máme i černý slepice. O, tak toho jsem si nevšimla. Mladý kohout, mladá slepice, jasně. Když je to kuře, tak to nepoznáte, co to je. Přiřadit kuřata. To jako teďka jsem vyrobila jako kuřata, jako mě neměly by se množit oni jako sami. Přátelský pamlsek. Sice mohla bych... Ne, já tě nakrmím, já ti pamlsky dávat nebudu. To bude za odměnu. Jasný, tu dostanou takovýhle, jasný, okej. Okay. Ježiš, to je dostanou, jak je tady i jakoby balkónek, balkonek. Každá slepice by chtěla určitě balkonek. Já si tady pozbírám vejce. Sakra, černý tam nejsou. Okej, okay. Jo, jedno. Vejce. Umístit do světla, to určitě dělat nebudu. Zvolat potulicí zkouřat do kůrníku, jasně, to se dává večer, jo, už byste možná měli jít jako do kůrníku, co si budem, protože už je celkem pozdě a slepice chodí celkem brzo spát, jo, a brzo vstávají. To úplně nesnáším vždycky u babičky, teďka jsem tam byla na 4 dny a ten kohout, maně bych ho uškrtila, maně v 5 hodin ráno už tam řval. Možná tu svoji Zuzku si jdem nakrmit, nebo... Chápeme se, nakrmit jinak, jo, ještě jsem neřekla jméno, je to Zuzka Farmářská. Zuzku jsme nikde neměli, takže se mi to celkem jako líbilo, co jsem tak jako probírala ty jména, jak tam většinou máte, který si můžete vybrat, tak ještě se mi tam zamlouvala jako k tomuhle tomu modu, nebo k tomuhle tomu dodatku květoslova, ale to mi přišlo až moc krutý. Pardon, jestli se někdo tak jmenuje, ale květoslavu jsem fakt nechtěla. Takže Zuzka mi přišla taková optimální, hezká. Přišla nám tady výčepní, jako ona ještě jako mě takhle skasíruje. Probíde, zda bylo dřív kuře. Jasný, jestli bylo dřív kuře nebo vejce. Napište mi do komentářů, co si myslíte vy. Důvěrný hemfordský rozhovor. Víte, co by mě taky zajímalo? Jestli tady je náhodou nová práce? A to bych se určitě taky koukla, jinak bych asi možná nepracovala, nebo možná jo, na takový, jako nabídnout pomoc s pochůzkami. S pochůzkami, jako já budu někam chodit, to jsem asi... Vybrá pochůzku, se kterými chceme pomoci. Náplová specialita, jednoduchý přátelská návštěva. Ani jedno, zatím ani jedno, to si musím projít asi sama, protože nevím, co mě očekává. Co mě ještě v rychlosti zajímá, tak je, jestli je nějaká i práce. Tyhle lišky jsou pořád namazané, ale už jsme viděli, jak se jednou z nich vrhli kohout. OK, takže máme tady asi problém i s liškama. To by bylo hustý, kdyby tady byly. Tady nic nevidím. Nevím, myslím si, že asi nová práce nebude. Což jako nevadí. My bychom se možná mohli pak jakoby obstarávat tou zahradnicí, ta je celkem těžká. Jo, vypadá to, že ne. Jestli jsem to prolítla a nezastihla jsem to, nebo že to nevidím, stává se, může se mi to stát, už se mi to stala hodněkrát, ale myslím si, že asi nic novýho není. Ještě tady nějak probaráme s ní, protože očividně ona sem asi možná bude chodit celkem častěji a chci se trošku, jak to říct, no tak dobře, tak jí teda nabídneme pomoc těma pochůzkama a něco si vyberem. Co by nás mohlo, možná ty nápojové specialitky, ale nechce se mi to číst, má hospoda sice dost pro a neustále hledá nové příležitosti, bla bla bla. Jasný, tady bychom teda byli jako mixologická pomoc v pití a v no,
prostě jako barmanka, co máme dál. Jasný, a tady, že jsme obstarávali nějaký teda přísady na to farmaření, což se mi možná se zamlouvá nejvíc, takže jí dáme asi tohleto. A ty mi jako něco řekneš, otevřít poznámky. Láhev mléka, oh, můj bože, takže mi budeme fakt i dojít. Dobře. Tak teda budeme dojít, jinak mám teda, jo fakt, že jo, fakt jsem normálně dostala práci, takže když se to tak vezme, takže můžeme dělat tohleto a je to něco novýho. Dones 4 borůvky výčepnímu, budu potřebovat více rostlin, protože, fakt více rostlin, protože to jinak nejde. Takže do příštího dílu já bych si tady udělala fakt velkou farmičku, nějak ty rostliny a tak. Možná bych tady i rozšířila tohleto, anebo bych se přestěhovala. Jako ale mně se to tady líbí, že bych to asi tady nechala, ale asi se podívám i, jak vypadají ostatní baráčky nebo tak. Myslím si, že bych to dneska tady ukončila, protože myslím si, že jsme tady prošli snad, ne že všechno, to určitě ne, ale větší část na svém pozemku jsme teda prošli. Máme tady teda určitě spoustu nových věcí, musím se to ještě naučit. Hraju to poprvé, chápeme se. Ale doufám, že se vám to bude líbit a líbí, asi tady, když tak mi dejte vědět a doufám, že jste se na tenhle díl po hodně dlouhý době těšili. My se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.